Vítám vás při sledování 22. rozhovoru s poslanci Evropského parlamentu, prováděného v rámci projektu Engage EU, česky Zapoj se. Projekt je realizován Institutem pro evropskou politiku Europeum za podpory Evropského parlamentu a pozvání dnes na rozhovor přijal Luděk Niedermayer, poslanec Evropského parlamentu, který působí v politické skupině EPP, neboli tedy Evropských lidovců. Já jsem jmenuji Vít Havelka, jsem seniorním výzkumným pracovníkem na Institutu Europeum a provedu vás dnešním rozhovorem. Takže pane poslanče, děkuji mnohokrát za to, že jste přijal naše pozvání a vítám vás zde. Díky za pozvání. Já bych začal takovou širokou otázkou na začátku. V současné době se bavíme hodně, nebo jsme se bavili v minulosti o snižování emisí. Je to takové poměrně rozsáhlé téma. A když se podíváme čistě na Českou republiku, tak kde vidíte největší potenciál pro snižování emisí a také příležitost pro českou ekonomiku a společnost? Já bych řekl, že se to úplně dramaticky neodlišuje od jiných zemí. Samozřejmě jsou země, které v minulých letech toho udělali hodně, čili na těch jednotlivých cestách, které vedou ke snížení emisí, zašly trochu dál. Já bych možná tedy vypíchl zjednodušeně řečeno tři témata. Určitě můžeme udělat velmi mnoho v energetice a to jednak díky tomu, že stále spoléháme na fosilní palivo uhlí a druhá hlavně díky tomu, že v minulých letech došlo opravdu k obrovskému rozvoji těch alternativních technologií, které produkují obnovitelné zdroje. Ty technologie jsou vyladitelné, jsou velmi dobře vyladěné a jsou nákladově velmi výhodné. Takže tady jsme prostě zaspali a tady bychom měli začít rychle dohánět ten okolní svět. Jinak, když se dál bavíme o těch emisí, tak hlavní roli v tom hrají, nebo nejlépe viditelné jsou dva sektory z mého pohledu, nebo dvě témata. Jedna jsou emise v dopravě, protože nástup elektromobility a hlavně potřeba rozvoje velmi kvalitní, rychlé, komfortní hromadné dopravy elektrifikované, to znamená železnice, skýtá obrovský potenciál na snížení emisí v dopravě. A druhá věc, která je u nás také opomíjená, je snižování emisí pomocí růstu efektivity. Vždycky to neplatí, ale u nás to určitě platí, že existuje spoustu oblastí, kde je možné energii nespotřebovat. A když ji nespotřebují, tak ji nemusím vyrobit a nemusím při té výrobě vytvořit emise. Jinak nezmiňuji tak příliš průmysl, a to proto, protože v Evropě máme vlastně horizontální evropskou politiku, systém emisní povolenek, a to znamená, že tam ty naše firmy se pohybují na nějakém evropském trhu, jakkoliv jsou podporované nebo byly podporované například alokací povolenek zdarma. A oni musí sledovat ty trendy na to, aby neztratili konkurenceschopnost a aby pro tu svoji výrobu prostě neplatili za ten emitovaný uhlík příliš mnoho. Díky moc. Když bychom se podívali na tu celoevropskou úroveň, tak v legislativním procesu máme teď poměrně mnoho návrhů, které byly představeny v rámci balíčku Fit for 55. Jedna z nich je takzvaná uhlíková daň. Jakým způsobem vy se na tento návrh díváte, co on vlastně z vašeho pohledu obsahuje a které nejdůležitější části on obsahuje a jak by to mělo ovlivnit obecně evropské úsilí o snižování emisí. Vy pravděpodobně nemluvíte čistě o uhlíkové dani, ale o tom vyrovnávacím mechanismu, který se týká vlastně zahraničního obchodu. A ten mechanismus, který doufám rychle vznikne, je důležitý proto, že jakkoliv napříč světem vlastně už většina zemí se hlásí k jasným emisním cílům a ne-li dokonce k závazkům uhlíkové neutrality. Krásný přehled o tom dávají například české webové stránky Fakta o klimatu. Tak přesto to tempo nástupu těch dekarbonizačních politik je rozdílné a proto firmy oprávněně argumentují, že by se mohlo stát, že by se dostali pod konkurenční tlak od firm z jiných zemí, které budou
tou dekarbonizací, která představuje nové investice, které ji budou postupovat později. Takže aby nedocházelo k tomu, že některé firmy budou schopny více konkurovat za cenu vyšší tolerance k emisím skleníkových plynů, tak právě budou vznikat tady tato schémata, která vlastně na hranicích, obrazně řečeno, dodaní ten rozdíl, o kolik je ta výroba emisně nákladná. Či jinými slovy, tento mechanismus je důležitý proto, aby evropské podniky nečelily konkurenční nevýhodě při poměrně velké otevřenosti Evropy vůči importu. Mimochodem o podobné mechanismu se také jedná v případě nově schválené americké legislativy a vlastně svým způsobem kouzlo tohle mechanismu je to, že v okamžiku, kdy například země, ze kterou hodně obchodujete, tak vlastně se dostane na podobnou trajektorii uhlíkových závazků ke snižování emisí, tak vlastně v tu chvíli to ten vyrovnávací mechanismus přestane hrát roli. Ta diskuze o tom mechanismu prochází velmi, bych řekl, vitální politickou fází, kdy na začátku vůči tomu existoval poměrně velký odpor, protože jednak firmy se obávaly, že v případě, když my to zavedeme, tak jiné země zavedou odvetná opatření. Před těmi lety, kdy vlastně to téma bylo vykopnuté, také zdaleka ne tolik zemí se hlásilo k jasným emisním závazkům. A já vlastně velmi vítám, že během těch diskuzí postupně pro tento mechanismus opravdu výrazným způsobem roste podpora, protože pokud bychom tento mechanismus nevytvořili, tak budeme hledat jiné cesty, jakým způsobem to konkurenční znevýhodnění firem oslabit, a je velmi pravděpodobné, že tyto cesty nepovedou ke stejnému cíli pro různá odvětví. Proto třeba odvětví, která jsou podporována v rámci toho konceptu carbon leakage, například povolenkami zdarma, tak oni jsou vlastně spokojeni s tím dnešním systémem. Takže ti by příliš ten CBAM nevítali, ale firmy, které v něm nejsou, naopak by CBAM přivítali, protože v případě, kdyby se ukázalo, že ta jejich konkurenční pozice se zhorší, tak by vlastně pravděpodobně nebyli dostatečně chráněni. Čili já tady tohle považuji za velmi důležitou část té mozaiky, která bohužel vychází z toho, že ten postup ve světě nebude všude stejně rychlý, a zároveň platí, že čím dříve se dostaneme na podobnou trajektorii snižování emisní náročnosti fungování ekonomik, tak tím méně podstatné tyto mechanismy budou. Ale bohužel v té fázi zatím nejsme. Čili jestli to dobře chápu, tak se má jednat o jakési uhlíkové clo, které vlastně zohledňuje energetickou náročnost nebo uhlíkovou náročnost výroby mimo Evropskou unii. Ale, ano, s tím, že ten termín clo se záměrně nepoužívá, protože v tu chvíli bys to dostalo do domény Světové obchodní organizace, a proto se spíše mluví o daňovém vyrovnání. A mě by tady v této souvislosti zajímalo, jak konkrétně si to má člověk představit. To znamená, že každá firma, která bude chtít dovíst nějaký produkt do Evropské unie, tak bude muset říci, jakým způsobem to bylo vyrobené a kolik uhlíku vlastně se tou výrobou vypustilo, nebo budou nějaké kategorie produktů a bude se to brát podle jejich nějaké průměrné náročnosti a toho, jaký je energetický mix v dané zemi. Ten první přístup by byl ten korektní, ale nerealistický. Ten druhý je ten, o kterém se mluví, protože ten text ještě stále není dorovnaný. Já předpokládám, že to povede k něčemu, co se bude zaměřovat pouze na výrobky, které jsou z hlediska produkce uhlíku náročné, například ocel, a že to bude vycházet z těch průměrných hodnot pro tu danou zemi a to, co budou platit importéři. Ale opět ještě nejsme v té úrovni detailu, čili musíme hledat nějaký dobrý balanc mezi přesností toho systému, ale zároveň jeho proveditelností. A tady mě vlastně napadá ještě jedna otázka v této souvislosti. Evropská unie to vlastně dlouhodobě stavěla na tom, že je velkým bohatým trhem, který nějaké svoje vnitřní standardy vlastně přenáší do jiných zemí. Tady to je podobný pokus. Myslíte si, že Evropská unie v současné době je stále ještě v pozici a bude nadále v pozici, kdy bude možné vlastně tu sílu toho evropského trhu využívat k tomu, abychom prosazovali vlastní regulaci
produktů? Já si myslím, že ono se o tom moc nemluví, ale ve skutečnosti ta Evropa v tom podle mě docela úspěšná je, a možná to slovo docela ani není úplně to přesné. Začněme třeba právě s tou otázkou těch klimatických cílů. Když jsme se my začali bavit o klimatických cílech, o cílech pro rok 2030, klimatickou neutralitu 2050, tak si část lidí klepalo na hlavu a říkalo, proč to děláte, když nikdo jiný se k tomu nepřipojí, a stačí se opravdu podívat do médií nebo na ty zmíněné stránky Fakta o klimatu a zjistíte, že ten svět následoval z mého pohledu až neobvykle rychle. Můžeme se bavit o jiných věcech, například standardy v oblasti digitální, kdy celá řada odborných článků poukazuje na to, že ty standardy, které se Evropská unie snažila vytvořit, jak ochrany osobních dat typu GDPR, tak také vlastně to fungování v tom cyberprostoru, takže celá řada zemí se dívá na ty výsledky a bude je chtít přinést do své praxe. Co se týká CBAMu, tak také se zdá, že podobný princip zavedou jiné země, a konec konců Evropa určitě byla jedním z motorů například těch daňových dohod, a už vlastně máme dvě globální daňové dohody, které vznikly pod pláštíkem nebo pod patronací OECD, které ta nejnovější z těch daňových dohod dokonce zavádí koncept minimálního zdanění nadnárodních firm, což je opravdu jako převratné rozhodnutí, ke kterému se přihlásilo více než 100 zemí napříč světem, a věřím, že tu dohodu se podaří uvést do praxe. Čili jakkoliv je často v médiích Evropská unie označována jako naivní nebo jako někdo, kdo v oblasti té regulatoriky postupuje neadekvátně a příliš náročně, tak ta skutečnost ukazuje, že to dohánění části světa je opravdu v některých oblastech velmi rychlé, což vůbec neoslabuje tu potřebu hledat opravdu správně vyváženou regulaci, která bude nás směřovat k tomu cíli, například v oblasti snižování emisí, ale zachová co největší podíl technologické neutrality a vlastně svobody pro firmy, aby se rozhodly, jakým způsobem se k těm střednědobým cílům doberou. Já ještě napadá jedna otázka v této souvislosti. Má smysl v současné době pokračovat v té legislativě Fit for 55, když od té doby, co byl ten balíček představen, tak jsme se ocitli v trošku jiné situaci. V podstatě evropský energetický trh je v současné době v ruinách. Zrovna včera dosáhla cena elektřiny na burze v Německu asi 700 euro za 1 megawatt hodinu. Je, když se podíváme na to, jakým způsobem vypadá tedy v současné době evropská energetika a vlastně nestabilita dodavatelských řetězců, tak má smysl vůbec pokračovat tady v těchto dekarbonizační legislativě? Tak trochu bych polemizoval s tím, že říkáte, že trh je v ruinách. Pro mě by byl energetický trh a energetický systém v ruinách v okamžiku, kdybych zapnul vypínač a nerozsvítila se žárovka. Konec konců, kdybychom také nemohli udělat tenhle online rozhovor, protože na jedné či druhé straně by nebyl dostatek elektřiny. Čili já bych to takhle jako úplně nekvantifikoval. Rusku se podařila jedna pro nás velmi špatná věc, a to znamená vyšponovat ceny plynu do ekonomicky i fyzikálně neracionálních oblastí, ale tím, že evropské země jsou tak závislé na dodávkách ruského plynu, tak my s tím můžeme nesouhlasit, jak říká Jara Cimerman, ale to je tak jediné, co s tím můžeme dělat. Čili v okamžiku, kdy se podařilo Rusku díky takové té politice stop and go, chvíli něco dodávám, pak to zase zastavím a řeknu, že nevím, jestli to obnovím, dosáhnout toho, že cena plynu se už ne z deseti násobila, ona se znásobila mnohem víckrát, a od té ceny plynu se bohužel odvíjí cena elektřiny. Ale znovu uvědomme si, za jaké situace bychom na tom v té dnešní šílené situaci, kterou rozpoutal prezident Putin,
snahou o obsazení Ukrajiny, kdybychom na tom byli lépe. No. Samozřejmě bychom na tom byli lépe, kdybychom měli vyšší podíl obnovitelných zdrojů, protože do nich nemusíte lít ropu, plyn anebo v nich pálit uhlí. A navíc ty obnovitelné zdroje nyní jsou schopny z hlediska nových investic nejlevněji vytvořit elektrickou energii. Kdybychom na tom mnohem lépe, kdybychom byli energeticky efektivnější, kdybychom spotřebovávali té energie, řekněme třeba o 10-15% méně, což jsme bohužel v těch minulých letech podcenili, jak napříč Evropou, tak zejména v některých zemích, jako je Česká republika. Či pokud cesta ke splnění cílů Fit for 55 vede zejména přes obnovitelné zdroje, a zvyšování energetické efektivity, tak naopak bychom v těchto věcech měli přidat a nikoliv přemýšlet o tom, že tuto agendu odložíme, zbrzdíme a budeme se dál modlit, aby nám Kreml posílal dost plynu, eventuálně žadonit to, aby snížil jeho cenu. Mm-hmm. Skvěle. Díky moc. Já jsem asi vyčerpal veškeré dotazy, které byly připraveny na tento rozhovor. Okay. Rád bych vám tímto poděkoval za účast a také vám, milí diváci, že jste sledovali dnešní rozhovor. Ten je, jak jsem zmiňoval na začátku, již 22. dílem ze série rozhovorů s poslanci Evropského parlamentu v rámci projektu Engage EU. V běhu následujících dní a týdnů budeme uveřejňovat další nové rozhovory na různá témata, a to s českými i zahraničními europoslanci. Sledujte nás určitě na sociálních sítích, na Facebooku, případně sociální sítě pana poslance a budu se těšit na shledanou při dalším rozhovoru. Děkuji mnohokrát. Na shledanou a děkuji za pozvání.